srpnu 1941 se pilot královského námořnictva Robert Everett zúčastnil nebezpečné mise. Rozhodl se, že v souboji otestuje jedinečný vynález, který by mohl zneškodnit nacistické ponorky, které ohrožovaly Spojené království. Byla to první trysková stíhačka. Pilot bude pod velkým stresem. Tato mise bude ta nejtěžší, se kterou se během své kariéry setkám. Pilot Everett letěl na jednosměrnou misi uprostřed Atlantického oceánu. Získal si důvěru nadšených vědců, které najali spojenci. Měli urgentní úkol vyrovnat se vyspělé technologii nacistického režimu. To znamenalo dosáhnout vertikálního vzletu, připravit raketový pohon a nově pojatá křídla. Toto je dosud neznámý příběh tajných spojeneckých letadel a mužů, kteří viděli budoucnost. History uvádí tajná spojenecká letadla. V létě 1940 byl premiér Winston Churchill konfrontován s novou a vážnou krizí. Nacistické Německo vypustilo hrozivou zbraň na konvoji, který vezl z Ameriky jídlo, aby Británie trpěla hladem. Byl to Focke-Wulf Condor, první vojenské letadlo, které bylo schopné doletět téměř k východnímu pobřeží Spojených států. Churchill mu říkal metla Atlantiku. Condor dovedl udělat zmatek a ničit ve velkém měřítku. Během jednoho měsíce potopil 1 milion registrované tonáže spojeneckých lodí. Posádka Condoru byla elitou Luftwaffe. Schazovali bomby z malých výšek. Ale Condor měl ještě jednu roli, o dost zlověstnější. Condor měl dva účely. Jednak to byl bombardér, který napadal spojenecké lodě, ale zároveň to také byly oči a uši flotily ponorek. Byl schopen zaznamenat připlouvající konvoje a dát ponorkám vědět o jejich přítomnosti. V Atlantiku byly oblasti, kde se zásobovací konvoje nemuseli bránit proti německým průzkumným letadlům a bombardérům. Němci mohli tedy do těchto oblastí vyslat své bombardéry dlouhého doletu nebo průzkumná letadla, která zaznamenala pozici konvoje a nasměrovala ponorky do té oblasti. V těchto místech měly ponorky volnost pohybu a mohly zaútočit. Bezbožné spojenectví mezi kondory a ponorkami mohlo dostat Anglii na kolena. I Churchill to přiznal. Nemohl najít odpověď a proto navrhl smělý plán. Britské a americké válečné lodě byly vybaveny parními katapulty, které vypouštěly letouny. Mohl by být takový katapult nainstalován na obchodní loď, aby mohla vysílat stíhačky? Ale neexistoval katapult, který by byl schopen vypustit těžkou stíhačku, jako byla Hurricane. Proto se Churchill obrátil na královské letectvo ve Farnborough. Za týden se vědci ozvali. Přišli s úžasným nápadem, jak vypustit Hurricane z paluby nákladní lodi. Rozhodli se použít raketové sáně, aby dostali Hurricane do vzduchu. A když se nad tím zamyslíte, tak je to jediný způsob, jak může plně naložený a vyzbrojený Hurricane vzlétnout z paluby obchodní lodi, kde je omezený prostor. Katapult byl poháněn sérií 13 raket. Od Římanů to byl největší prak v historii armády. Ale bude fungovat v boji. Vypustit Hurricane z lodi pomocí raketového katapultu není tak lehké, jak si asi myslíte. Zaprvé musela raketa dosáhnout potřebné rychlosti, aby dostala letadlo z paluby. Jinak by spadlo do moře. Ale zároveň nesmělo být zrychlení příliš velké, protože by pilotovi zlomilo vaz. První test proběhl v pořádku, ale tato myšlenka měla stále jeden hlavní problém. Když bylo letadlo ve vzduchu, už se nemohlo vrátit na loď. Hlavní důvod, proč bylo uvedeno letadlo Hurricane, byla dočasná výpomoc. Byla to jednosměrná mise a pravděpodobně i sebevražedná.
Harikety byly upravené Hurricaney a pilotovali je jen dobrovolníci. První bitva mezi Hariketem a Kondorem proběhla 3. srpna 1941. Pilot Hariketu byl bývalý žokej a vítěz Velké národní Robert Everett. Byl to první test této lsti a také nejnebezpečnější mise, které se Everett zúčastnil. Byl bych velmi znepokojený. Zaprvé bych vzletal pomocí těch raket a měl bych se vypořádat s těžce ozbrojeným bombardérem. A za druhé, kdyby mě nesestřelili, tak bych stejně skončil v moři. Taková mise ve mně vyvolává strach. Vysoko na nebi nad konvojem neviděl bombardér zážeh, který vznikl při vypuštění Hariketu. Německého pilota to překvapilo, ale stejně se mu podařilo Hariket těžce poškodit. Když se Everett přiblížil ke Kondoru, objevil jeden problém. Kondor byl po zuby ozbrojen. Měl 8 kulometů a kanón. To si brzy vybralo svou daň. Věděl, že on je to jediné, co stojí mezi konvojem a jeho naprostou destrukcí. Proto vypálil svou poslední munici přímo do kokpitu. Německý bombardér se zřítil v plamenech. Byl to první cíl, který Hariket zneškodnil. Ale Everett byl stále v nebezpečí. V těchto situacích víte, že když uděláte jeden chybný krok, tak nepřežijete. Když nenajdete konvoj, tak oni vás rozhodně nenajdou. Jste 60-80 kilometrů od nich a z jejich pohledu můžete být kdekoliv. Takže pokud nenajdete konvoj, tak jste skoro určitě mrtví. Ale Everett měl štěstí. Dostal se s letadlem do výšky 600 metrů a odtud uviděl konvoj. Přistál na hladině u britských lodí, ale Hariket se rychle začal potápět. Hariket bylo velmi nebezpečné letadlo, když jste se pokusili přistát na moři. Jednoduše se převrátilo. A to se stalo Everettovi, jen co narazil na vodu. Převrátil se a začal se potápět. Musel vyvinout hodně síly na to, aby otevřel kokpit a měl velké štěstí, že se mu podařilo dostat se na hladinu. Za sestřelení Kondoru mu byl králem Jiřím VI. Udělen řád za vynikající službu. Při výkonu aktivní služby byl o rok později zabit, ale Harikety se obrátily na Kondory. Myslím, že hlavní důvod, proč Harikety uspěly, byl zastrašovací efekt, který měli na německá průzkumná letadla. Potom, co bylo zachyceno a sestřeleno první německé letadlo, Němci prováděli útočné a průzkumné mise čím dál tím méně. Zatím na druhé straně Atlantiku představivost konstruktérů jen bujela. Na začátku roku 1943 nahlásil občan Stratfordu v Connecticutu, že viděl zvláštní talířovitý objekt. Tento letající talíř bylo první americké letadlo, které dokázalo vzlétnout vertikálně. Doufali, že to bude odpověď na problém letecké ochrany lodí na moři. Říkalo se mu létající lívanec a bylo to dítě výstředního génia Charlese Zimmermana. Charles Zimmerman znázorňoval typ konstruktéra, které jsme vídali v Americe ve 20. letech. Amerika zjistila, že je ve vývoji letadel daleko dále než evropské země. Charles Zimmerman byl jeden z lidí, kteří tento rozdíl zařídili. V roce 1933 se Zimmerman přidal k NACA, Národní letecké posudkové komisi, předchůdce NASA. NASA byla vynikající organizace. Ona znovu nastolila vyspělou techniku amerických technických výrobků. NASA, Národní letecká posudková komise, například přišla s tím, jak lépe konstruovat křídla. Zimmermanovým úkolem bylo navrhnout perfektní aerodynamický tvar. Pokud by uspěl, mohl navrhnout letadlo, které bylo velmi nadčasové.
Byl fascinován představou, že vyrobí letadlo, které je neuvěřitelně rychlé, které bude mít vysokou maximální rychlost, ale zároveň nízkou rychlost při přistání. Normální křídlo má od kořene až po špičku velké rozpětí, což vyvolává vztlak. To se jmenuje poměr stran křídla. Křídlo letadla funguje tak, že vytváří různé oblasti tlaku. To znamená, že tady máme křídlo a když na okraj narazí vzduch, má dvě možnosti. Buď půjde vrchem nebo spodem. To vytváří nízký tlak nahoře a vysoký dole. A jak se snaží vysoký tlak dostat k nízkému, zvedá křídlo. Ale normální křídlo má jednu nevýhodu. Vysoký poměr stran vyvolává odpor vzduchu, který letadlo zpomaluje. Ale Zimmermann našel na tuto otázku odpověď. Řekl si, proč neudělat menší křídlo, respektive křídlo s nižším poměrem stran? Menší křídlo má menší odpor, což umožňuje vyšší rychlost, ale má zase jednu nevýhodu. Jak se o křídlo dělí vzduch, což se děje na všech křídlech, a vysoký tlak se snaží dostat k nízkému, vytváří to na okrajích křídla turbulence. Tím se snižuje vztlak a zvyšuje odpor. Tento efekt se spíše projeví na krátkých křídlech než na dlouhých. Aby letadlo překonalo turbulenci, musí spálit víc paliva. Charles Zimmermann byl první muž, který dokázal tuto překážku překonat. Zimmermannovo řešení bylo neuvěřitelně jednoduché. Aby zabránil vzduchu vytvářet turbulenci, přesunul motory na křídla a ty tlačily vzduch zase pod křídlo. Problém s turbulencí byl vyřešen a malé křídlo skutečně poskytlo letadlu vyšší rychlost a nižší odpor. Ale tento design měl ještě jednu revoluční vlastnost – schopnost vertikálního vzletu. Díval se na něco, co bychom dnes označili za rotor. Vyvíjel něco, čemu říkáme letadlo se zkráceným vzletem. Zimmermann zjistil, že jedinečné vlastnosti křídel s malým poměrem stran se pojily s umístěním motorů na křídlech. A když byl vítr dostatečně silný, letadlo mohlo vzlétnout na místě. V roce 1939 se nad Pacifikem a Evropou stahovala mračna války a americké námořnictvo navrhlo stíhačku, která byla založena na Zimmermannově revolučním konceptu. Byla pojmenována V-173. Měla rozpětí křídel pouhých 7 metrů, což je na dnešní standard opravdu málo. Aby ušetřili čas, nainstalovali na letadlo pevný podvozek. Vysoké nástavce na kola vypustili letadlo ve strmém úhlu, což zmenšovalo jeho vzletovou dráhu. Kokpit zasahoval až do podvozku a to rozšířilo pilotovo zorné pole, skoro jako ve vrtulníku. Letadlo V-173 letělo poprvé 23. listopadu 1942 a pilotoval ho Bounty, testovací pilot výrobce. Při prvním letu měl Bone problémy a letadlo se mu skoro vymklo kontrole, ale naštěstí se dostal zpět na zem. Pak se zjistilo, že ten problém nebyl v konstrukci toho letadla, pouze bylo špatně zapojené ovládání. V-173 nebylo vhodné pro okamžitou produkci, stejně jako většina testovacích letadel. Demonstrovalo základní koncept, kterého se Zimmermann snažil dosáhnout. Chtěl udělat letadlo, které mělo rozumný dolet, něco mezi vysokou a nízkou rychlostí a hlavně použitelné letadlo. Po několika úpravách se létající lívanec choval přesně tak, jak ho Zimmermann navrhl. Za protivětru o rychlosti 40 km se V-173 vzneslo do vzduchu na místě. V-173 bylo letadlo, se kterým byla radost létat. Když piloti přijali omezení, které mělo, byli překvapeni z efektivnosti řízení,
a z kontroly, kterou nad letadlem měli. Během testovacího programu se objevily nehody. V jednom případě byl zastaven přítok paliva a letadlo se zřítilo na pláž v Connecticutu, což překvapilo lidi, kteří byli na pláži. Ale letadlo letělo tak pomalu, skoro jako vrtulník, že přistálo velmi lehce a bylo nepoškozené. Mezitím řešili Spojené státy v Pacifiku problém s dobýváním ostrovů, na kterých by se dala postavit letiště. Stíhačka s vertikálním vzletem by se jim hodila. Americké námořnictvo navrhlo svou verzi létajícího lívance. Nová americká stíhačka byla označena jako XF-5U. Měla vzletovou a přistávací rychlost něco málo přes 65 km v hodině, ale dokázala dosáhnout maximální rychlosti 800 km v hodině. To bylo na jakékoliv letadlo té doby úžasné. Jeho rychlost a pohyblivost se mohla měřit s jakýmkoliv letadlem. XF-5U bylo poháněno dvěma motory Pratt a Whitney. Bylo vyzbrojeno 6 kulomety Browning a neslo dvě 450-kilové bomby. S tímto talířovitým tvarem experimentovali i jiní vědci. V Německu začal tajný projekt, který vyvíjel letadlo zvané létající tác. Němci byli nadšeni těmito křídly, ale nikdy se jim nepodařilo udělat takový objev jako Zimmermannovi, když dal motory na křídla. Prototyp tohoto letadla se začal vyrábět 25. června 1945, ale v tu dobu se svět letectví měnil neskutečnou rychlostí. Prodělávali jsme velký posun. A tento příkladný posun byl z doby, kdy byla používána letadla s pístovými motory, do doby, kdy byla uvedena trysková letadla. Chuť postavit na konci druhé světové války tryskový motor byla velká. Pístové motory a tato technologie se dostaly na konec své dráhy. V roce 1946 bylo letadlo XF-5U představeno veřejnosti. V médiích se okamžitě začaly objevovat články o tom, že toto talířovité letadlo je krycí příběh pro tajný program létajících talířů. Tato publicita měla neblahý vliv na Zimmermannovu reputaci v konzervativní hierarchii armády. Do roku 1947 vyřešil Zimmermann všechny problémy a letadlo bylo připraveno na svůj první let. Americká armáda zastavila svůj projekt a jejich prototyp byl zničen. Pro mě je nepochopitelné, že po tolika problémech a financích, které tento projekt spotřeboval, bylo letadlo záměrně zničeno ještě před prvním letem. Bylo by totiž velmi užitečné pro vývoj letadel s krátkou dráhou vzletu a přistání a následně pro jejich provoz. Ale jen pokud bychom měli informace a poznatky z letadla, jako bylo XF-5U spolu s poznatky z V-173. Zimmermannovo úsilí při vývoji letadla s vertikálním vzletem nebylo zapomenuto. Ale až do 70. let se americké armádě nepodařilo takovéto letadlo získat. Byl to Harriet Jump Jet, navržen a vyroben v Británii. Zimmermannův flapjack, nebo lívanec, byl zastíněn touhou Spojených států po nové technologii, po tryskovém pohonu. V srpnu 1939, dva týdny předtím, než Němci napadli Polsko, přistál v Americe důležitý návštěvník, který chtěl vidět poslední americká letadla. Byl to Ernst Udet, muž, který zodpovídal za vývoj Hitlerových letadel, za Luftwaffe. Udeta to moc nezaujalo. Věděl, že Německo začalo stavět letadlo, které je o několik let napřed. První tryskovou stíhačku Heinkel 280. Příběh Spojených států a tryskového motoru je ostudou národa.
V roce 1939 jsme měli různé vládní komise, což bylo až potom, co už první trysková letadla létala, které prohlásili, že tryskové letadlo není možné vyrobit. Ale někteří vynalezaví konstruktéři přemýšleli o tryskovém motoru, i když oficiálně byla vláda proti. O firmě Lockheed se vědělo, že se nebojí pustit do nového designu. Ve druhé světové válce toho firma využila a zkonstruovala tryskový motor. Firma Lockheed měla po mnohých letech velmi schopného konstruktéra Nata Price. Byl to jeden z prvních lidí, kteří navrhli tryskový motor a kteří v něj věřili. V době, kdy Nate pracoval na tom motoru, jsme to kontrolovali a když jsme procházeli jeho zápisky, tak jsme nenašli nic, co by tam bylo špatně. Navrhli jsme letadlo se dvěma motory. Stíhačku. Nikdy jsme neměli nadzvukové letadlo a byli jsme si docela jistí, že toto letadlo bude schopné nadzvukové rychlosti. Letadlo navržené Nathanem Pricem a Willisem Hawkinsem byl první pokus o stíhací letadlo. Model Lockheed L-133 měl tvar kachny. To znamenalo, že výškovky, které umožňovaly klesnout nebo stoupnout, byly v přední části trupu, ne vzadu. Tento i ostatní revoluční prvky tohoto letadla ho posunuli v čase dopředu. V původním návrhu bylo přídavné spalování. V Americe ani v Británii o něm nikdo předtím nemluvil. Ale letadlo L-133 nebylo nikdy vyrobeno. Před útokem na Pearl Harbor si vysoce postavení členové americké armády nemysleli, že tryskové letadlo bude někdy možné postavit. Ale návštěva jednoho důležitého Američana v Británii roku 1941 je přesvědčila. V dubnu 1941 navštívil Hep Arnold, velitel armádní letky Británii. Svému hostiteli řekl: Někteří moji technici mi říkají, ač to bude znít divně, že bychom se měli zaměřit na plynové turbíny. A odpověď byla samozřejmě. Chcete vidět naše letadlo? Arnold uviděl prototyp Gloster Whittle, první britské proudové letadlo. Byl překvapen. Amerika ignorovala Nathana Price a Willise Hawkinse a byla teď pozadu. Arnold tedy učinil okamžité rozhodnutí. Našel přehlížené výzkumné pracovníky a nabídl jim zajímavý kontakt. Vrátit Ameriku na výsluní letecké technologie. Jeden z prvních, který jeho nabídku přijal, byl Jack Northrop z Newarku v New Jersey. Jack Northrop je naprosto jedinečný člověk. Když se podíváte na lidi, kteří změnili americké letectví ve 20. a 30. letech, musíte si všimnout návrháře a konstruktéra, který se o tuto přeměnu zasloužil nejvíce. Byl to Jack Northrop. Jack Northrop viděl, stejně jako Charles Zimmermann, trhliny v designu konvenčních letadel. Spochybňoval použití těžkého trupu. Proč na dlouhé lety nepoužít jen letající samokřídla? Ušetřila by se váha i palivo. Northrop představil Hepovi návrh bombardéru, který by mohl letět bez přestávky z východního pobřeží Ameriky až do Berlína. To je 9600 kilometrů. Arnold okamžitě navrhl, že by se prototyp měl jmenovat N9. To byla doba před počítači a do té doby nikdo nenavrhl křídlo, které by bylo stabilní a letělo. Jack Northrop měl odpověď. Na stranu křídla přidal malé příčky. Kdyby se letadlo převrátilo, příčky by ho vyrovnaly. Pozemní testy N9 začaly 20. prosince 1942, rok po Pearl Harboru. První testovací let proběhl 27. prosince na Mohavské poušti. Northropovo samokřídlo sklidilo velký úspěch.
Potom navrhl Hepovi další radikální plán. Dát na N9 raketový motor, aby se mohlo rovnat novým německým stíhačkám. První prototypy odhalily další Northropovu inovaci. Pilot ležel na břiše a řídil letadlo z této pozice, aby mohlo být co nejužší. Pátého července 1944 proběhl první let amerického letadla XP-79A s raketovým pohonem, které bylo řízeno člověkem. Northrop chtěl to letadlo pohánět velmi nezvyklým raketovým motorem Rotojet, ale tento motor byl velmi nebezpečný a jeho vývoj byla naprostá muka. Proto místo toho použil dva motory Westinghouse. Armáda říkala této verzi XP-79B. Použili zde další revoluční myšlenku a letadlo se chovalo jako motorová pila. XP-79, někdy nazývané Flying Ram, bylo letadlo vybavené 4 kulomety kalibru 50. Mělo také zesílené okraje křídel, protože bylo navrženo tak, aby naletělo do letadla a útok přežilo. V září 1944 bylo jasné, že konstrukce nového tryskového motoru má zpoždění. Proto se armáda rozhodla zrušit Northropův revoluční projekt. Ale inženýr byl přesvědčen, že jeho samokřídlo bylo hudbou budoucnosti a dále na projektu pracoval na vlastní náklady. 12. září 1945, měsíc potom, co se Japonsko vzdalo, bylo tryskově poháněné letadlo XP-79B připraveno na svůj první let. Pilotoval ho Harry Crosby. Při prvním letu předvedl, že může letět. Bohužel měl ke konci problém s řízením, který způsobila klapka, která nefungovala tak, jak měla. Letadlo se vymklo kontrole a Crosby mu se nepodařilo dostat ven. Zahynul při nárazu. Jelikož se XP-79 zřítilo, Jack Northrop opustil projekt a soustředil se na své samokřídlo. Když se díváme na Northropovo samokřídlo, vidíme, že je nadčasové. Je velmi inspirativní a je nejlepší. Ale bohužel technologie potřebná k úspěšnému letu, konkrétně technologie řízení, nebyla v tu dobu dostupná. Northrop experimentoval se svým samokřídlem a Hep Arnold si vzpomněl na rané studie tryskových motorů L-133. Spojené státy se musely pohnout kupředu, aby vyrobili letadlo, které by zneškodnilo Němce. Lockheed byla logická volba. Tým 50 nejlepších konstruktérů začal pracovat na novém letadle pod vedením Clarence Kelly Johnsona. Na projektu pracoval i Willis Hawkins. Kelly slíbil, že letadlo poletí za 160 dní od podepsání smlouvy. A letectvo ten kontrakt podepsalo. Takže jsme toho měli dost před sebou. Letectvo nazvalo letadlo P-80 Shooting Star. Aby se ušetřil čas, použila se jednodušší konstrukce než u L-133. Ale mnoho prvků z předchozího projektu, včetně tvaru křídel, se zachovalo. První let se konal 8. ledna 1944. Muselo tam být 20 výkonných ředitelů a my jsme museli sedět na písečných dunách. Jediný asfalt byl na runway. Vzletěl a byl to opravdu nádherný let. Proletěl okolo nás v plné rychlosti. To bylo vzrušující. Tak se zrodila F-80.
P-80 bylo první americké letadlo, které překonalo rychlost 800 km v hodině. Bylo daleko rychlejší než Northropův model XP-79B. Amerika se konečně dostala do éry tryskových motorů. Ale P-80 nebylo navrženo pro námořní službu. Námořnictvo potřebovalo vlastní letadlo, se kterým by se mohlo bránit japonským silám v Pacifiku. Spojenecké námořní stíhačky jako Korsár dosáhly technologického vrcholu, a to jak v rychlosti, tak v palebné síle. Ale americké špionážní zdroje věděly, že se Japonsko snažilo vyvinout model podobný německým letadlům. Námořnictvo si uvědomilo, že jestli chce bojovat v Pacifiku, bude potřebovat svoje vlastní letadlo. Hlavní problém v použití prvních tryskových letadel na palubě byla rychlost. Abyste opustili palubu, potřebujete velkou rychlost. Přistání je o hodně složitější, protože letíte v tupém úhlu. Pak dostalo námořnictvo nápad. Proč nevyrobit letadlo, které by mělo přistávací vlastnosti konvenčního vrtulového letadla, ale zároveň také vlastnosti stíhačky? Z tohoto nápadu vzešel Ryan Fireball FR-1. Letadlo mělo malý radiální pístový motor na špičce a malý tryskový motor na ocase, který byl poháněn dvěma přívody vzduchu. Zatímco se americké námořnictvo snažilo dostat Fireball do aktivní služby, v Británii přišli s ještě radikálnějším řešením tohoto problému. Jejich hlavní hnací silou bylo napadení japonských ostrovů. Jedna věc, která Britům chyběla, byly velké letadlové lodě a proto také neměli vzdušnou obranu flotil. Výsledkem bylo jedinečné letadlo historie letectví. Proudovými motory poháněné stíhací letadlo. Přezdívalo se mu Squirt. Testovacím pilotem byl kapitán Eric Brown. Na stíhačku to bylo velké, ale mělo to dobré vlastnosti. Dva motory s axiálním kompresorem. Bylo dobře vyzbrojené. A dobře se s ním manévrovalo. Mělo všechno, co byste od něj čekali. I když mělo baňatý tvar, dosahovalo rychlosti 800 km v hodině. A protože nepotřebovalo těžký podvozek nebo komplikované přistávací zařízení, dalo se s ním lehce manévrovat. Ale i přesto bylo přistání na vodě riskantní. Létalo se s ním opravdu dobře. Ale mělo problém při přistání. Sednul jsem si a jel jsem asi 160 km za hodinu, když se ozvala strašná rána. Brown narazil na kus dřeva ve vodě. Vystřelilo to jako kanón a zasáhlo to plovák, který to odstřelilo. Letadlo se převrátilo. A v tu chvíli byl kokpit vzhůru nohama ve vodě. Pilotovi se naštěstí podařilo z potápějícího se letadla uniknout. Podařilo se mi dostat ven. Když jsme se pak podívali na ten trup, uviděli jsme, že tam je díra asi 55 čísel. Squirt byl schován mezi palmovými stromy v laguně a mohl okamžitě vzlétnout, aby doprovodil americké bombardéry nebo chránil letadla před japonským náletem. Myslím, že to byl dobrý koncept. A kdyby japonská válka neskončila, myslím, že by to byl velmi užitečný doplněk našich sil. Ale americký Fireball a britský Squirt předehnala rapidně se rozvíjející technologie. V roce 1945 poprvé přistála na letadlové lodi trysková stíhačka. Pilotoval ji testovací pilot Eric Brown. Ale plány na invazi do Japonska vyžadovaly více než tryskové letadlo. Museli vyhrát válku nad mořem. Proto udělali spojenečtí vědci ohromný skok, který je i teď neuvěřitelný. Byl to největší člověkem vyrobený stroj. A byl vyroben z ledu.
Na sklonku roku 1942 navštívil premiéra Winstona Churchilla neočekávaný host. Ten host byl Lord Louis Mountbatten, velitel štábu kombinovaných operací. Stalo se to tak, že Churchill byl ve vaně, ale to Mountbattena nezastavilo. Vešel a do vody hodil kostku něčeho, co vypadalo jako led. Churchilla to překvapilo, ale všiml si, že led netaje. Byl to speciální led, zvaný Picrete. Picrete je led smíchaný z kousky dřeva. Dřevo dává ledu dvojnásobnou sílu. Byl to super led, pevný jako beton. Mountbatten si představoval obrovské letadlové lodě, které by byly vyrobené z tohoto materiálu. Byl to vynález velmi výstředního anglického vědce Jeffreyho Pikea. Pokusem a omylem zjistil, že když smícháte zmrzlou vodu s různými věcmi, jako jsou piliny, tak to zpomaluje tání ledu. No a výsledkem byl jakýsi ledový beton. Ve studených vodách Atlantiku a Severního Pacifiku by loď vyrobená z tohoto materiálu vydržela několik let, než by roztála. Mountbatten chtěl, aby celé flotily těchto lodí posílily spojenecké síly po celém světě. Výhoda lodi z tohoto ledu byla, že to bylo vlastně letiště na vodě, kam by se vešly celé eskadry. Nároky na údržbu byly malé a ten materiál je tak hustý, že téměř nelze rozbít. Letadlová loď z tohoto ledu by nebyla jen ledovcová loď, která roztaje až za hodně dlouho, ale byla navržena tak, aby vydržela na věky. Tento koncept se jmenoval Habakuk, nebo HMS Habakuk. Měl to být plovoucí kus ledu, který byl 600 metrů dlouhý a 90 metrů široký. Byl vyroben z 12-metrových bloků ledu. Ledová letadlová loď byla jako velká lednice. Skládala se z kusů ledu, kterými procházely trubky. Tyto trubky sloužily jako chladič. Habakuk by byla několikrát vyšší než socha svobody a byla by to největší plovoucí konstrukce, jakou člověk vyrobil. Jen pro srovnání. Největší loď tehdejší doby byl zaoceánský parník Queen Mary, který měl výtlak 82 tisíc tun. Habakuk by dosáhl 2 milionů tun. Potom, co Mountbatten navštívil Churchilla 7. prosince 1942, mu Churchill napsal vzkaz. Výhody plovoucího ostrova nebo ostrovů, i kdyby byly použity jen jako čerpací stanice letadel, by byly neuvěřitelné. Tato tajná zpráva byla označena červeně. Tohoto obrovského projektu se zúčastnilo mnoho lidí. V srpnu 1943 se sešli spojenečtí velitelé v hotelu Chateau Frontenac v Quebecu. Tam Mountbatten zamýšlel, že prodá nápad Ernestu Kingovi, admirálovi flotily a velitelovi amerického námořnictva. Během jednoho sezení přinesl Mountbatten 2 kusy ledu. Jeden byl normální a druhý obohacený dřevem. Náhle vzal Mountbatten revolver a vystřelil na obyčejný led, který se rozlétl na kusy. Všichni byli zmatení, nevěděli, co zamýšlí. Pak vzal revolver a vystřelil na ten druhý led. Ten byl tak silný, že se kulka odrazila. Vlastně se odrazila do admirála Kinga a škrábla ho do nohy. Admirála to naštěstí nevylekalo. Dokonce se zdálo, že ho tato myšlenka velice zaujala. Američané souhlasili, že vyrobí prototyp HMS Habakuku. Kdyby z Aleutských ostrovů vyrazila tato ledová flotila, byla by schopná vypustit bombardéry B-29 proti Japonsku. Stavba Habakuku a jeho dceřiných lodí by vylučovala potřebu dobít japonské ostrovy a použít je jako letiště. 10 000 vojáků by také bylo ušetřeno muk v džungli války. Ale tyto lodě nebyly nikdy vypuštěny. Finanční prostředky potřebné na jejich konstrukci byly vloženy do jiných projektů.
Projekt byl nakonec zrušen z mnoha důvodů. První z nich byl, že válka už byla skoro vyhraná konvenčními metodami. Mnoho těchto konvenčních letadel už bylo vyrobeno a Německo i Japonsko prohrávalo. V době, kdy byl prototyp ledové lodi připraven, se válka posunula kupředu. Amerika konstruovala jadernou bombu a stavila mnoho letadlových lodí. V podstatě vypršel čas. Dny individualistického vynálezce se chýlily ke konci. Potřeba vyvinout revoluční technologii vstoupila do pozadí a na scénu přišla ortodoxnější řešení. Americký průmysl chrlil tisíce konvenčních letadel každý měsíc. Malé doprovodné stíhačky se vyráběly po stech a ty dali spojencům výhodu, kterou potřebovali k ovládnutí moře. Ale tyto ledové lodě, i když nebyly nikdy vypuštěny, nebyly zapomenuty. Od druhé světové války proběhlo několik návrhů, aby se začaly vyrábět ledové lodě pro komerční použití. Poslední návrh byl, aby na tomto ledovém ostrově byla celá komunita, která by byla nezávislá na vládách světa a daňovém systému. Druhá světová válka byla svědkem zrodu nových technologických pokroků, ale v záchvatu inovace se nepodařilo všem projektům prorazit. Některé selhaly díky nedostatku podpory nebo financí, některé díky omezením techniky a některé byly prostě příliš nadčasové. Mnoho z těchto tajných projektů se nezúčastnilo boje, ale o tom to není. Byly to produkty skvělých mozků, lidí, kteří byli ochotni přemýšlet jinak. To je duch pokroku. To byli jedinci, kteří čelili skutečným světovým krizím. Když rozumíte tomu, co se snažili udělat, ať už se to zdálo divné nebo ne, tak to dává smysl. A je velice překvapivé vidět, že některé projekty se vrátily v jiné formě a o mnoho let později a uspěly. Původní létající lívanec Charlesa Zimmermana nikdy nevzletěl, ale jeho sen o technologii vertikálního vzletu od té doby inspiroval mnoho jiných konstruktérů. Když se podíváte na dnešní rotor u V-22 nebo jeho předchůdce XV-15, to jsou dědici přístupu a práce, kterou jsme poprvé viděli u Charlesa Zimmermana a jeho V-173. Další génius druhé světové války, který se snažil o nemožné, byl Jack Northrop. Po roce 1945 se snažil zkonstruovat fantastická letadla. A to včetně bombardéru XB-35, který měl původně bombardovat Berlín. Ale vysoce postavení lidé zůstali k těmto samokřídlům skeptičtí, protože byla špatně ovladatelná a tehdy ještě nebyla počítačová technologie. Po druhé světové válce postavil Northrop obrovské samokřídlo, které bylo velmi úspěšné. Ale i tehdy to bylo pro armádu příliš radikální řešení, takže se nevyrábělo. To stálo Northropa hodně peněz a díky tomu ztratil vedení své společnosti. Ale Jacku Northropovi se dostalo jeho zásluh. Než zemřel, tak ho vzali na místo, kde jeho společnost pracovala na B-2. On se podíval na všechny ty lidi, kde byly zástupy jeho návrhářů a konstruktérů, a řekl, teď už vím, proč mě Bůh nechal žít tak dlouho. Northropovo samokřídlo z druhé světové války bylo předchůdcem bombardéru B-2 Spirit, který dnes létá nad Mohavskou pouští, stejně jako jeho předchůdce. Bombardér B-2 bude ve službě i na sté výročí legendární XP-79. Ale není pochyb, že Jack Northrop a jeho návrháři prokázali jednu věc. Genialita je stále největší zbraní. Vyrobil historii v roce 2009.